Máš srany? Jo, něco 300. Vpravo si střílí. Aha. Někdo umřel? Okay. Něco tam běželo. Yep. Jo, tady přímo za tím. Tady někde. A za něco doleva. Umřel? Tam běžel. To je tam na pingu. Víc vlevo. Vida. Stavilo se kulka o nic. Zvedl. Dead. Dead zvednutá a ty pak někde napravo za tady tím kopcem. Běžím mu tam asi ještě. On tam čokla před sebou. Jako se zaraz myslel, očividně. A je zase. Je. A nevím, jestli se nezvedli z té druhé strany. Jasné. A shit. Nadržka. Už se tady střílali, jo? No co, jeden tu vaří, jeden ne. A předu mrtvý a u něho byl druhý mrtvý, takže 4. A brány. Jo. Netka vedle nás, sakle. Vlevo. Jo. Udělám jenom. Hit. Po zpátky. Tady má close někde, když? Dead. Po stromama. Bylo tričko, ne? Jo, to byl ten hit. Okay. Vedle baračku vlevo. Ten shot. Hit. Pod ten baraček? Jo, je tam za ním. Jo, tu zadu. Vytíkal pryč, jo. Healuje se u toho stromu. To víc vpravo. Jo, tam. Dobré. Aha. Teď už si udělal chybu, ale... Ne, Ironworks vevnitř. Okay. Ale dám vám to určitě skoro. Ale že venku to nechové je uměl. A bude mít brokovnice. Okay. Thank you.
Plus. Tady byl ještě jeden kůň. A zombie se rozběhl doprava blízko tež. Rovně tam bylo. Viděl mi ho ještě. A shit, pomoc. Dík. To je hit. Jo, okej. Za tě vozíkem. Jo. Hit, teď. Nice. Tak. Jsem věděl, že mám začít utíkat, tohle nebylo dobré. Kombat extra. No. A úplně snad se trefit, jo. Viděl jenom tebe. Dredy nebo něco? V tom baraku je to černo-bílé. Přeběhli. Oba? Jo. Pět tu bránu. Pořád je zavřená ta brana. Hit. Poškou si budu přes. Nice. A možná, jo. Ale dostal hit ještě tam. No, počkej. Ano okno. Vevnitř. Venku. Pravo. A věrem byl vzadu vevnitř. Pravo kroky. Melečka za náma, to nebylo ty? Ne. Tak se severu do, jep, vlevo, od kopce. A jenom písko tady. Hoře jde na prv. To je. Hit, ta ženská. Podrál dead. Teď. Dead, jo, nice. Třeba. No, tak jo. Jo, ten baráček vyběhla ven na ten dvůr. Okay. Ready, za vozíkem tady tím. A zaplo ten druhý, na blízku. Vyběhají to na close. Pode mnou hit. Má to mít, tě, to fakt. Vždycky má taky hit, grál čemu hodně, ne? Barva dead možná. Tak, tam byl zaplo to vpravo. Hit dead. Nice. Tak to bylo. Life switch. Dík za ten granát, ten letěl přímo na hlavu. Kroky. 40. Běží k nám. Doprava. Za tím stromem doprava. Jedna nebo dva? Jeden. Druhý tam čoch takhle, to strom tak. Jo. No, jestli to nebyl ten samý. Přímo přede mnou. Doprava, teď už označky. Přede mnou. Vedle mého stromu. Doprava, furt. Tak. Hit.
přímo tady, doleva. Dva tam jsou. Druhý je za ním. Hit, že to nebyl hit. Fuck. Máš to taky frag bombu. Nic, víc vpravo. Podle mě obíhám jít. A jde. Tady. Hit, dead. Nice. Felice. No už jdou. To jde bylo. Ne. Dva. Bylo to červené. Jeden jde k tomu druhému klučku. A jde mi zleva zbrány. Jsou oba dva tady toho jednoho. Jde mnou, střílíme. Je, až se naučí skákat tady ten jedno. Pět. Druhá byla u něho. Dole. Ne. Pravo, pravo. Je tam, no. Blízko, víc tady levou u nás někde asi. Pachtala tam. Možná na schodech už. Ne, tam na schodech. Hit, dva hity. Hit. Červená, červená, červená. To nese nezvedli, to je někdo jiný. Tady leží mrtvý ten druhý. Fuck. Takže jo, no. Máš nějaký grán nebo něco? Mám, no. Jsi to hodil oknem dovnitř a já tady do brány. A mě se to nestojí v tom okně právě. Nic. O, někdo tam budou, no, vědět. Jo, hlavně brány pode mnou. Na sedm. Střelí z křepova. No hit, ženská. Dead. Nice. A já mám taky hit. Oh fuck, ještě něco dozad. Kep. Dva hity. Vlevo. Kidding me. Tam jel? Oficíra. Oh, fuck.